otázky na všechny naše lektory. Za prvé, je naše ústava skutečně ústavou svrchovaného státu? Zdá se, že ne. A druhá otázka, potřebujeme ještě vůbec OSN? To je jenom, abyste věděli, co vás čeká. A teď poprosím Vladimíra Prozba. Takže vážené dámy, vážení pánové, téma mého vystoupení, jak bylo řečeno, EU, projekt Elity versus zájem mas. Já v úvodu bych se chtěl vyjádřit některým poznámkám, které tady byly učiněny a váží se to vlastně na název mého příspěvku EU, projekt Elity. Tady bylo řečeno, že není rozdíl mezi Evropskou unii a NATO, že to jsou dvě nohy, dva pilíře jednoho tělesa, což je sice správný, ale jsou to stále dvě nohy a člověk může skákat po jedné noze a tu druhou nemusí mít tedy, jo? Jinými slovy, já bych to oddělil, to je první věc. Druhá věc, tady bylo řečeno, že většina lidí je altruistická, podle mě většina lidí je egoistická. S tím, že řada lidí zároveň je rozumně egoistická, což znamená, že něco očekávají, respektive jsou ochotní něco udělat, ale něco za to očekávají. Stavět na altruismu, to se podle mě socialistům a komunistům nevyplatilo. Protože lidi chtěli žít lépe a když nežili lépe, tak hledali alternativu. Otázka druhé části toho názvu, projekt Elity versus zájem mas, proč ne občan? Občan z hlediska Aristotela je ten, kdo je aktivní a kdo věci rozumí. Řadoví občané věci nerozumí a řídí se vlastně svými pocity často, vědí, co nechtějí, protože díky tomu neprosperují a jen rámcově tuší, co by mohli chtít tedy, jo? A tady je pak otázka jiné části, respektive kontraelity, aby dala tedy alternativní návrh. Řadový občan na to de facto je velice zřídka schopen, nebo je zřídka schopen tohle udělat. Takže k tomu, abychom se rozebrali, jestli EU má nějaký potenciál, tak je podle mého názoru především potřeba říct, proč integrační uskupení tohoto typu vznikají, jak se vyvíjely. Takže vznik a cíl evropské integrace byly v zásadě tři. Zajistit kontrolu ekonomiky a snížit rizika vzniku celoevropského konfliktu, což byla společná výhoda. Vlastně integrace byly reakce na první a druhou světovou válku. Druhý cíl, zajistit ekonomický růst v Evropě cestou výhodné kooperace, je lepší spolupracovat a zvětšit masu výrobků tedy, než si konkurovat a vytvářet tedy rizika konfliktu. S tím, že na zájem ekonomickým růstu byl jednak zájem kapitálu na rozšíření trhu, ale zájem jaksi těch řadových občanů žít lépe tedy. Na třetí cíl, který tam byl, zajistit sociální stabilitu, to znamená vyrovnávat rozdíly. Pokud zrušíme Evropskou unii, tak se vracíme do 30. let a to skončilo tak, jak to skončilo. Takže je otázka, jestli zrušit, anebo modifikovat. A teď je otázka, jestli to lze modifikovat. Co mám na mysli? Respektive, než se k tomu dostanu, tak ještě dvě poznámky. Respektive jedna poznámka, dvě poznámky. Otázka, co viděli za evropskou integraci její zakladatelé, jinými slovy otázka Roberta Schumana a Jeana Monneta, co vlastně očekávali. Tam je potřeba se podívat na tyto postavy. Robert Schuman byl francouzský křesťanský demokrat, hledající porozumění mezi Francií a Německem, protože žil v Alsasku-Lotynsku. Jinými slovy, ty konflikty vnímal tedy, jo? A druhá věc, protože byl katolík a protože to byl vlastně racionálně uvažující člověk, tak se inspiroval Tomášem Akvinským, to znamená novotomismem, což je otázka doktriny katolické církve, a z toho vyplývají dva principy, dalo by se říct. To znamená důraz na sociální stát a druhý princip rozhodování elity a nikoliv masy tedy. No a Jean Monnet je zajímavá postava, to byl francouzský podnikatel, jeho otec prodával koňák a on se tím taky zabýval a díky tomu zřejmě přišel k financím. No a uvádí se, že v 30. letech byl významně napojený na významné finanční skupiny, to znamená v Německu Porsche, v Americe Rockefeller a dokonce operoval i s Ruskem. Jinými slovy, tam byl důraz na ekonomický zájem, ekonomická výhoda. No a teď otázka, jaký model řízení se vlastně uplatňoval. Tady to, co řeknu, je trochu spekulace, ale domnívám se, že lze zde uplatnit Schumpeterův model ekonomické teorie demokracie, se kterou Schumpeter přišel v roce 1942 ve své práci Kapitalismus, socialismus a demokracie, kde se vychází z toho, že demokracie je vláda demokraticky zvolené elity, že ta masa je nekompetentní. A to, že masa v úzovkách je nekompetentní, to prokázali vlastně převraty a revoluce z nich fašismu, komunismu, protože ty byly vlastně iniciovány tou masou. Masa věděla, co nechce, nechtěla liberální demokracii, která nefungovala, ale dala alternativu a byla ochotná jít za tím Hitlerem tedy, jo? Jinými slovy, proto oni omezili aktivní účast mas na rozhodování, protože masa je zklamala tedy, jo?
Tak teď otázka, co bylo pro ně ideálem, to tady taky padlo. Ideálem byly Spojené státy evropské, to znamená analogie Spojených států. Jinými slovy, ta integrace měla mít ne ekonomickou dimenzi, ale politickou dimenzi právě podle vzoru Spojených států. S tím, že ten systém se k tomuhle měl přiblížit a blížit, že Spojené státy po dlouhou dobu vypadaly jako stabilní. Dneska za stabilitu Spojených států si myslím, se už nikdo nezaručí tedy, jo? Určitě jste registrovali, že tam je taky zájem na exitech tedy, jo? Řada Texas a řada amerických států zvažuje o vystoupení z federace, protože jim to nic nepřináší, naopak na to doplácejí. Teď otázka, jestli se tedy evropská integrace nějak historicky modifikovala. Pokud se podíváte na vývoj od společenství uhlí a oceli přes AS, Evropský společenství k Evropské unii, takže konstatovat jednu věc. V zásadě nebudu hovořit o byrokratickém prvku toho systému, ale o podílu řadových lidí, to je z té masy nebo těch občanů na řízení. Jestli v rámci společenství uhlí a oceli vlastně bylo shromáždění, kde bylo 78 zástupců národních parlamentů, tak dnes v rámci Evropského parlamentu je 751 zástupců. To znamená, že se neustále ten počet zástupců rozšiřuje, což je logický otázka tedy toho, že počet členů se zvyšuje, ale v každém případě ten hlas jaksi řadových občanů je tam možný tedy nějakým způsobem projevit. Další věc, kterou bych zmínil, postupně narůstaly kompetence shromáždění nebo parlamentu. S tím, že určitým zásadním zlomem je pak rok 79, kdy vlastně byly první přímé volby do Evropského parlamentu, s tím, že je tady potřeba zmínit, že lidé nedoceňují tuto instituci, což je otázka možná historické zkušenosti, jinými slovy ten parlament je limitovaný funkce, a nebo je to otázka toho, že Evropský parlament je od lidí příliš vzdálený. Je to tam někde a lidi nevědí, proč by měli volit někam tam, když vlastně nejsou schopni, respektive nevidí, oč se tam jedná. S tím, že evropská elita si toto uvědomila, což je taky pozoruhodný, na summitu Fontainebleau v roce 1984 v rámci výboru Evropy národů se hovořilo o potřebě zprůhlednit činnost ve vztahu k veřejnosti. To byla reakce na to, že lidé sice tam mohli volit, ale neviděli smysl. No a zároveň, aby Evropskou unii přiblížili té mase, tak se hovoří o potřebě rozpracovat programy pro mládež ve sportu a kultuře. To znamená získat na stranu vlastně evropské integrace mládež, což se dneska děje i přes vysoké školy, kde je snaha tedy formulovat občanství. S tím, že důraz byly na symboly, jinými slovy, to je otázka prezentace všeho, co Evropská unie dělá pro řadové občany, že tam musí být ta tabulka, protože to je u nás přetabulkováno. Jo? To je otázka prokázat těm občanům, co všechno ta Evropská unie pro nás dělá. S tím, že když se podíváte na, sice z jedné strany se hovoří, respektive u nás se konstatuje, že my z Evropské unie získáváme více než kolik tam dáváme, a když se podíváte na míru zisku, pokud se pamatuju, tak minulý týden byla publikována nějaká zpráva, kde se konstatovala, že průměrná míra zisku na západě je 5%, u nás 20%. Jo? Jinými slovy, investice k nám znamená, že se u nás odčerpávají zdroje, pak se nám ve formě těch různých fondů něco vrací. Je to rozhodně méně, než kolik mi tam dá, kolik od nás odčerpají tedy, jo? Takže to je otázka tedy, jak přiblížit Evropskou unii lidem, plus důležitým byl i rok 89, kdy byla přijata charta základních sociálních práv. Jinými slovy zase důraz na zájem těch řadových občanů. S tím, že v moment, kdy Evropská unie ovšem pustila do rozhodování řadové občany, tak se ukázalo, že řadoví občané buď nevidí pozitivní význam Evropské unie, anebo ten pozitivní význam se týká někoho. Konkrétně to byla už otázka vlastně Maastrichtu. V některých zemích vlastně, pokud mě paměť neklame, tak to byla otázka referenta a ty prošli jen tak. A pak, když byla tedy položená otázka ústavy Evropské unie, tak už neprošla tedy, jo? A jak tady kolega říkal, pokud v některých zemích probíhají referenda, tak lidé to odmítají. Odmítají tedy konkrétně některé opatření evropské elity. Takže plus ještě jednu poznámku, kromě toho, že tedy vznikl parlament, do kterého lidé mají možnost volit, tak postupně dochází k posilování vlivu národních parlamentů ve vztahu k Evropské unii a zároveň se vlastně hovoří o možnosti vytvářet občanské iniciativy, které by ovlivňovaly rozhodnutí té elity. Jinými slovy, tady lze asi hovořit o postupném nárůstu demokracie v rámci té původní byrokratické struktury. Jiná věc je ovšem, jestli to, co je jaksi formálně, jaksi umožněno, jestli se to dá reálně naplnit. Jinými slovy, jestli tam jsou nějaké blokace. Ale v zásadě
Podle mého názoru lze hovořit o tom, že to, co máme dneska, je to, co jsme si vybrali, respektive to, co si vybrala většina těch Evropanů, jo? Protože to je otázka národních parlamentů, na kterých se formuje vláda, která pak vlastně ovlivňuje vedení Evropské unie, nebo otázka Evropského parlamentu, zase otázka, jak si toho chodu, je to zkrátka ze zdola, jo? Takže máme to, co si zasluhujeme. Takže v čem je problém, jo? Z toho, co jsem řekl, vyplývají dvě věci. Roste tedy vliv jednak elit jednotlivých zemí na rozhodování, což je zejména otázka velkých ekonomicky silných zemí, Francie, Německo logicky. Do určité míry asi roste i vliv národních parlamentů, znamená národní reprezentace, jak jsem se zmiňoval, a roste i vliv občanů na rozhodování, což je otázka tedy nepřímo voleb do parlamentu Evropské unie, anebo pak vlastně výběru reprezentace v rámci národních států. Druhá věc je, nebo tou druhou stránkou ty mince, tedy jak se zmiňovala nízká účast. A když se podíváte na složení Evropského parlamentu a vlastně porovnáte to se složením většiny národních parlamentů, tak tam se střídají konzervativci se socialisty. Jinými slovy, to, co máme, je produkt konzervativní ideologie a socialistické nebo liberální ideologie. A teď je otázka, jestli tyhle varianty vlastně umožňují zastabilizovat systém, respektive naplnit očekávání nebo zájem té masy. Takže kdybych udělal shrnutí za tím, co jsem říkal, tak nelze hovořit o deficitu demokracie tak úplně, byť ta demokracie je formální, ale spíš o deficitu racionality. A ten deficit racionality je otázka vlastně jednotlivých rozhodnutí Evropské unie, to je otázka podcenění ekonomické krize, zhoršení ekonomické situace řady zemí, podcenění migrační vlny a tak dále. S tím, že otázka iracionality je podle mě spojena i s tím, že evropské elity, a teď nemám na mysli jen politické, ale duchovní, které vlastně jsou financovány od politických elit, nechápou tři základní věci. A dovolím si tvrdit, že v řadě vystoupení mých předchůdců tato otázka taky nebyla dotažena do konce. Co mám na mysli? Je to otázka globalizace. Globalizace je otázka objektivního jevu, globalizace je spojena s novými technologiemi a s volným pohybem kapitálu a volným pohybem pracovní síly a globalizace nevede k nastolování rovnosti, ale k prohlubování nerovnosti. Podle OECD v roce 2015 míra nerovnosti na úrovni jako 1820. A podmínka globalizace, to je z volného pohybu kapitálu a pracovní síly, nejste schopni udržet sociální stát. Že když zadíme kapitál, tak prostě nepřijde a nemáme nové technologie. Druhý faktor, který je podceňován, je ekonomická krize. Pokud si pamatujete, tak se hovoří o tom, že to je finanční krize, že to je morální krize. Navíc se hovořilo, že to je druhá krize, že 29, 2008, tohle je čtvrtá krize systému. 1825, 1867, 1929, 2008. S tím, že po každý z těch krizí se systém dostával díky novým technologiím. S tím, že teď, když naběhne nová technologická vlna, tak následky té krize akorát prohloubí, protože nové technologie nebudou vytvářet pracovní místa a když je budou vytvářet, tak málo placená pracovní místa. A to je zásadní problém a když někdo vystoupí z Evropské unie, tak tyhle tři problémy stejně zůstávají. A v tom je podle mě ta iracionalita rozhodování, jo? Že se nedostatečně analyzují některé ty technologické a ekonomické aspekty, které ovlivňují vlastně sociální a politický život. Co je příčinou? Příčinou je to, že dominují ideologie, které vznikly někdy v minulosti a neodrážejí nové podmínky. Je to otázka zejména nové pravice, to je otázka vlastně usilování o udržení dominance západního světa v čele se Spojenými státy, přičemž vlastně nová pravice už nereprezentuje ani Spojené státy, protože i nižší střední vrstvy ve Spojených státech na to začaly doplácet, proto hlasovali za Trumpa. Vlastně Clintonová je reprezentant nadnárodních společností, které Spojené státy využívaly jako četníka. A tím řešením nejsou ani konzervativci, protože konzervativci sice odmítnou zasahování těch Spojených států do zahraničních záležitostí, což umožní, respektive sníží možná míru nestability ve světě, protože tam těch konfliktů vyvolávaly Spojené státy díky tomu, že realizovali projekt řízeného chaosu, ale zároveň to neznamená, že tam bude stabilita, protože ta nestabilita je vyvolána ekonomickými a sociálními důvody, jo? Ale vytváří to prostor. A když se podíváte na opatření, které navrhuje Trump ve vztahu ke Spojeným státům, tak to znamená vlastně vytváření ekonomických bariér, jinými slovy dostáváme se opět do 30. let. A všichni víme, jak to skončilo.
No a na ideologie, o kterých jsem se zmiňoval, socialistická liberální ideologie, ta staví na tom, že rozvoj technologie kultury povede k prosperitě, on to sice vede k prosperitě, ale k prosperitě některých tedy, jo. Jinými slovy, oni zcela ignorují ty rozdíly a odmítají akceptovat, respektive vnímat ty negativní důsledky, které tady jsou, a pokud o tom hovoříte, tak se politicky nekorektně nikam vás nepustí tedy, jo. Jinými slovy, nejsou lidi, kteří by to mohli říct nahlas, že ta situace, že jak se říká, král je nahý. No a na ideologie, o kterých jsem se zmiňoval, jsou navázané metodologie, to znamená to otázka vědeckých škol, normativně ontologická škola, empiricko-analytická škola. Tyhle školy operují buď tím, že mechanicky přenášejí minulou zkušenost na současnost, přičemž globalizace, ekonomická krize a zejména globalizace nové technologie výrazně mění sociální prostředí, ve kterém se pohybujeme. A protože oni vidějí přítomnost prismatem minulosti, tak nejsou schopni vnímat ty posuny, ke kterým tam dochází. No a empiricko-analytická škola, to je otázka liberálů, ty operují existující zkušenosti, fragmentují realitu, takže nejsou schopni vidět systémově. To znamená, oni řeší dílčí problémy a vůbec jim nedochází, že těm vyvolají další problémy. Jim to nedochází, jo? A to, že jim to nedochází, je otázka, když se k tomu ještě nedovolá ideologie a jejich zájmu na tom krátkodobém zisku. Děkuji za pozornost.